to velká úleva, se podařilo zachránit. Tak my jsme věděli, že to bude náročný a nevěděli jsme, jak tomu máme přistoupit. 40 dní bylo bez tréninku a myslím si, že jsme potrénovali velice dobře, ale i tak to bylo opravdu hodně o štěstí. Jo. Všechny ty zápasy, se dá říct, že se táhly do poslední třetiny, až na ten čtvrtý zápas, kdy jsme vyhráli, ale to si myslím, že bylo hlavně daný tím, že byl se nechal vyloučit. Tak klobouk dolů před nima, hlavně teď v playoff nebo v té baráži, za námi jezdili, měli jsme vyprodaný každý zápas. Jako i celý rok, pokud mohli dojet, ona to není to krátká doba, nebo není to krátká trasa, je to hodina a čtvrt a jako jet s náma zpátky a když končí třeba v 5 hodin v práci a jet za námi, klobouk dolů, děkujeme jim za to. Zvládnu ta baráž podpořila ve vás chuť pokračovat i v další sezóně? Tak já se budu připravovat, jako kdyby se měl nastoupit. Když už nebudu hrát, tak aspoň zubnu. Ale jako něco mi to ukázalo, ta baráž ukázalo mi to, že máme pár vynikajících hráčů. Zbytek bojovníků, kterým občas se plete puk. Já jsem jeden z nich, takže a ne, opravdu. Jako a pár hráčů, byli to hrozně moc nahoru během tady toho play-off. Tak samozřejmě, tak já jsem o tom přemýšlel celou dobu, já už jsem si to nějak skládal během té sezóny. A velká výhoda byla, že spousta hráčů, kteří tady jsou, chtějí pokračovat. A ty, o kterých jsme věděli, že podepsali někde jinde, musím říct klobouk dolů, prostě odehráli to na maximum, odehráli to výborně, ať je to Nick Hlava nebo Barry Baránek, jako nemůžu nic říct proti ním a věděli jsme, že prostě za měsíc nastupují někam jinam a odehráli perfektní baráž. A co bude Romíra Jagr, co bude pokračovat teda? Já opravdu nevím, musím se zamyslet, musím se podívat, jaký máme hráče, kdo je volný a věřím tomu, že postavíme solidní ten mančat. A chuť je teda? A to jako chuť, to těžko se dá říct chuť. Jako je spíš už ten zápas, každý zápas unavuje. Ale zase na druhou stranu, já když na ty tréninky nebo jsem součástí těch tréninku, tak vím, kdy to musíme unavený, kdy není, jestli přidat tam tréninku nebo ne, nebo i ty zápasy, ono to je daleko lepší potom udělat nějakou taktiku nebo říct, jak by se měli hrát, protože já to cítí, jo, ono, pro trenéra to je někdy těžký, ono to je něco jiného, vidět to ze střídačky a hrát to. Já bych si stejně nějak pohodnotit to dilema, co jste měli jak trénovat během těch 40 dnů, to asi bylo jednoduchý, když jste sadili na tvrdý tréninky, tak se to vyplatilo asi, že jo? No tak nemyslím si, že v kabině jsem moc, měl jsem moc příznivců, moc ne, jako. A já jsem si matematicky řekl, když budeme stejně unavený jako soupeř, tak věřím, že je uděláme, takže já jsem chtěl, aby jsme trénovali stejně jako oni hrajou. Takže jsme nevyrkáni jeden trénink, někdy jsme trénovali dvakrát denně. Ukázalo se to asi jako správná cesta, přitom jste nevěděli, do čeho jdete, ne? Těch 40 dní. A ne, nevím, jestli se ukázal správná cesta, postoupili jsme, takže to je důležité. Nebo zůstali jsme v extralize. Dneska jste se vyhnuli nekonečnému prodloužení, který trošku rozjelo. No, bylo to trochu o štěstí. My jsme tam šli na tu přesilovku trochu ve skládaný sestave, nikdo nevěděl, a kde má být. Ono to někdy je k dobru, jo, protože když my to nevíme, jak to může vidět soupeř, jako co budeme hrát, takže někdy to je dobrý a jsou, prostě dneska jsme měli štěstí, jsme dali ten gol 5 minut před koncem, ten rozhod samozřejmě. To, co říkáš na Plekyho, na to jeho celou sezónu, že zraje jako mýho opravdu, že bude hrát výbornou sezónu. Překvapejte ho to, víš, že to v něm je. Jestli není nejlepší hráč v lize, tak je určitě nejužitečnější hráč v lize. Nejenom, že dělá body, dává góly, přihrává na góly, ale samozřejmě ten čas na ledě kolikrát. Každý oslabení, každý důležitý půlek, 25 minut na ledě. Jako já si nemyslím, že je užitečnější hráč jako extra lize. A Adam Kubík, jako ten rozhod zápas od zápasu po novém roce. Já už jsem to říkal v televizi a možná si klepe na dveře reprezentace. Měli by ho zkusit. Myslím, že Plekej bude pokračovat, měl by, ne? Jak to na nás.